Dobrý den, přátelé! Je čtvrtek 15. dubna a po krátké pauze je tu opět monitor. Jako vždy, než odrazíme od břehu, se podíváme do kalendáře. Tam vidíme, že dnes má jmeniny Anastázie, jejíž jméno má původ v řečtině a znamená vzkříšení. Mužská podoba tohoto jména je Anastás, latinsky Anastázius. Je zajímavé, že zdrobněli na tohoto jména ve tvaru stáza znamená pověst. Další podobou jména stáza je Nastě. Kdo by si při vyslovení tohoto jména nevybavil na stěnku z mrazíka, že? Je nutno dodat, že současně s Anastází, potažmo stázou či Nastěou, dnes slaví svátek také Anastáz a Oktavián. Tak tedy všem přejeme k svátku vše nejlepší a zvedáme kotvy, abychom se ponořili do mediálních vln. Kdysi každé zpravodajství začínalo Moskva, později Berlín, pak Brusel, anebo Washington. No a dnes je to COVID. Tak abychom se věřili tradici, tak začneme obdobně. Předně COVID je skutečný virus. Existují silné důkazy o tom, že COVID je produktem nelegálního výzkumu biologických zbraní, píše Paul Gray Roberts, americký publicista a ekonom. Výzkum umožňující přenositelnost virů začal na univerzitě v Severní Karolíně a byl přenesen do laboratoře v čínském Wuhanu, kde byl částečně financován doktorem Faučim. Oficiálním vysvětlením výzkumu je získat předem znalosti o takovém viru, aby bylo možné účinněji a rychleji vyvinout vakcínu. Toto vysvětlení může, ale nemusí být pravdivé. Virus COVID je skutečný, ale pandemie byla uspořádána čtyřmi způsoby. K dramatickému zveličování infekcí byl použit test v reálném čase – Reverzní transkripční polymerázová řetězová reakce. Nyní je známým a uznávaným faktem, že spuštění testu nad 35 prahovými cykly amplifikace produkuje falešně pozitivní míru infekce až 97 Světová zdravotnická organizace nyní v tichosti připustila, že test by měl být prováděn v rozsahu 25 až 30 cyklů a nikoli v rozmezí 35 až 40 cyklů, což je základem vykázané míry infekce. Účinná, bezpečná a levná léčba infekce COVID-HCQ a ivermektinem byla blokována orgány veřejného zdraví a podřízenými lékařskými asociacemi a odborníky. Byly vytvořeny ekonomické pobídky, které poskytují finanční pobídky nemocnicím, aby hlásili úmrtí mimo COVID jako úmrtí COVID. To je snadné díky vysoké míře falešně pozitivních výsledků testů PCR. Všimněte si, že letos nebyla chřipková sezóna a nebyly hlášeny žádné případy chřipky. Důvodem je, že chřipka se počítala jako COVID, a úmrtí na chřipku se počítala jako úmrtí na COVID. Prestituti sloužili jako propagandistické ministerstvo pro covidovou pandémii. Prestituti povinně šířili dezinformace a strach a všechny odborné rady a názory naopak cenzurovali. Prestituti označují známé světově uznávané odborníky jako konspirační teoretiky za spochybňování oficiálního skomponovaného příběhu. A jaký je účel řízené pandemie? Jedním z cílů jsou zisky z očkování pro společnost Big Pharma. Dalším účelem je kontrola populace a zánik občanské svobody, které veřejné orgány dosáhly blokováním a nošením roušek. Veřejné orgány nyní používají mutace COVID k rozšíření a zesílení těchto kontrolních opatření. Zbytečnost a kontraproduktivní důsledky lockdownu a masek jsou pro mnoho respektovaných odborníků tak zjevné, že vyvstala otázka, zda funguje zlověstnější agenda. Mike Whitney hlásí obavy jednoho z těchto odborníků, bývalého vědce a viceprezidenta společnosti Pfizer. Čisté nelegální zlo. Ti, kteří se narodili a socializovali do společnosti, které již přešly do zla, nic jiného neznají. Sledují růst zla za posledních 30 let. Součástí úspěchu zla je diskreditace pravdy, vývoj, který pozorují a píši o něm už mnoho let. Fakta a důkazy ztratili vliv na agendy založené na emocích. Podřízenost faktů cílům umožňuje zlu ovládat skutečnost. Otázkou před námi je, zda jsou vakcíny COVID součástí depopulizační agentury. To je vážná a skutečná otázka. Tak, co pak tu máme dál? Šéf NATO Jens Stoltenberg vyzval Rusko, aby zastavilo provokace a deeskalovalo napětí. Zároveň varoval Moskvu před dalším schromažďováním svých vojenských sil u ukrajinských hranic to prosím napsal server i dnes. Podle Jence Stoltenberka by mělo také dojít ze strany Moskvy k ukončení podpory pro ruských separatistů na Donbase. Stoltenberg svůj postoj, že NATO stojí za Ukrajinou, oznámil po schůzce s ukrajinským šéfem diplomacie Dmitrem Kulebou. Jak Stoltenberg dodal, Masivní soustředění ruských vojenských jednotek na hranicích s Ukrajinou a na Krymu je neopodstatněné, neodůvodnitelné a hluboce znepokojivé. V současné době dochází k prudkému zhoršení situace na východní Ukrajině. Množí se také případy porušení příměří mezi proruskými separatisty a ukrajinskými ozbrojenými silami. O život přišlo několik ukrajinských vojáků. Šéf ukrajinské diplomacie pak Stoltenberga ujistil, že jeho země nechce válku s Ruskem. Pokud by Moskva podnikla jakýkoliv neuvážený krok nebo zahájila novou spirálu násilí, přijde jim to ve všech ohledech draho. Nechal se však slyšet kuleba. Závěrem se pak Stoltenberg vyjádřil také k aspiracím Ukrajiny na členství v NATO. Spojenci podle něj chtějí, aby Kiev uspěl. Je na 30 spojencích v NATO, aby rozhodli, kdy bude Ukrajina připravena ke členství. Nikdo jiný nemá právo se pokoušet vměšovat nebo zasahovat do tohoto procesu. Dodal vzkaz pro Moskvu. No a já k tomu dodám toto: Tenhle hnusný válečný štváč Jens Stoltenberg vyzval Rusko, aby zastavilo provokace a deeskalovalo napětí. Zloděj křičí, chyťte zloděje. Amíci a NATO mohou kdykoliv, kdekoliv a cokoliv, ale běda, když si Rusové chtějí chránit své území. Když NATO pořádá vojenská cvičení v pobaltských republikách a poňouká Ukrajinu, když americké torpedoborce brázdí Černé moře, tak to přece nejsou provokace, ale obrana demokracie. Asi by nebylo těžké uhodnout, Jaký řev by se ozval, kdyby ruské válečné lodi vpluly do Mexického zálivu nebo do Karibiku? Tak se podívejme na reakci Ruska prostřednictvím portálu Rubaltic.ru a článkem Aleksandra Nosoviče tamo uveřejněném. Ten má název Rusko zavedlo nová pravidla hry na Ukrajině. Zástupci nejvyššího politického a vojenského vedení Ukrajiny vyloučili možnost ofenzívy na Donbas s tím, že tam žijí naši lidé. Jen před pár týdny přesně stejní lidé deklarovali připravenost Kieva zahájit rozsáhlou ofenzívu a násilím okupovat Donbas. Poté Kreml slovem i skutkem dal jasně najevo, že v případě velké války Rusko skoncuje s Ukrajinou jako se státem a Kiev a nejspíš ani Západ nejsou zatím připraveni na takové zvýšení sázek. Moskva vyhlásila nová pravidla hry. Nedovolí, aby se v jejich pohraničních oblastech konaly malé vítězné války, které by simulovaly vlastenectví a ospravedlnily strategii ovládnutí Ruska. Ukrajinské ozbrojené síly se dnes připravují na různé možnosti a my se samozřejmě připravujeme na ofenzívu. Vytváříme výcvikové základny, partneři nám pomáhají, protože neexistuje jiná cesta. Pokud se zeptáte, jsme dnes připraveni, jsme připraveni, řekl na konci března Ruslan Chomčák, vrchní velitel ozbrojených sil Ukrajiny o budoucí válce. Poté vedoucí ozbrojených sil Ukrajiny řekl hlavní věc o nové válce. Ukrajinská vláda je na to především morálně připravena. Zbývá vyřešit jen několik technických nuancí. Doněck je město s milionem obyvatel. Pokud se vydáte do útoku, existuje riziko, že mnoho civilistů zemře. Musíme posoudit rizika pokud dnes bojujeme s těmi, kteří tam jsou, samozřejmě máme velmi mnoho šancí k dosažení cíle. Ale chápeme, kdo se proti nám postaví, viděli jsme to v roce 2014, řekl Chomčak. Bylo to řečeno upřímně, bez falešného zaváhání. Pokud Rusko přijde na pomoc Donbasu, pak bude vítězná kampaň ukrajinské armády pravděpodobně čelit zdrcujícímu fiasku. Pokud budou proti udatným ukrajinským válečníkům stát pouze civilisté a místní milice bez vážné podpory z Ruska, je možné trochu bojovat. A několik týdnů po takových zoufalých odhaleních oficiální Kiev prohlašuje, že ve svých myšlenkách neměl válku a o žádné ofenzívě na Donbasu nemůže být ani řeči. V kanceláři Volodymyra Zelenského se okamžitě vzpomněli na neexistenci alternativy k mírovým jednáním a na normandský formát a dokonce na možnost osobních dohod mezi prezidenty Ukrajiny a Ruska. Faktem je, že Ukrajina prostě nemůže zaútočit na svá území a nemůže bojovat proti vlastnímu lidu, zhodnotila tisková tajemnice ukrajinského prezidenta Julie Mendel pravděpodobnost útoku ukrajinských ozbrojených sil na Donbas. A následně vyšlo najevo, že Zelenský žádá Putina o dvoustraná jednání. Obyvatele Donbasu se najednou pro vedení Ukrajiny stali jejich vlastními lidmi poté, co ukrajinská armáda už měsíc stahovala nové síly na kontaktní linii, zabývala se ostřelováním území a osad, což vedlo mimo jiné ke smrti dítěte. Co se stalo během těch pár týdnů, že politika Kijeva udělala takové salto? Stala se velmi jednoduchá věc. Rusko dalo jasně najevo, že v případě rozpoutané války bude Ukrajina čelit válce ne s Donbasem, ale s Ruskem, které ukončí existenci ukrajinského státu. Putinův de facto náměstek pro postsovětský prostor, Kozak, naznačil, že v případě útoku na Donbas je Rusko připraveno zbavit se Ukrajiny jako fenoménu a uhradit s tím spojené náklady. A máme tady jednu lahůdku. Pirátskou. Z Prahy, jak jinak. Kdyby to nebylo příliš vážné, tak se to dá zařadit do rubriky Lidská blbost. Celý ten příspěvek nazvěme Chceš byt? Institut Plánování a rozvoje Prahy oznámil, že má novou strategii ohledně výstavby. Cílem je stavět ročně 9 000 bytů a do roku 2030 by Praha měla dle IPR vlastně 35 000 městských bytů. Stavět by se mělo zejména na nevyužitých Brownfieldech i na vhodných městských pozemcích. Strategie rozvoje bydlení nahrazuje koncepci bytové politiky z roku 2004. Nový dokument by měl více zohledňovat aktuální potřeby rozvíjejícího se města a zejména vytvořit podmínky k tomu, aby Praha již nadále nebyla metropolí s jednou z nejnižších finančních dostupností bydlení v Evropě, uvádí institut. Důvodem pro vytvoření plánu je, že v oblasti bydlení při vývoji probíhá nežádoucím směrem. Strategie byla vytvořena na základě požadavku Rady hlavního města Prahy a zabývá se pěti prioritními oblastmi a to výstavbou dostupného a kvalitního bydlení, rozvojem městského bytového fondu, udržitelným bydlením pro specifické skupiny obyvatel, atraktivním bydlením na celém území Prahy a spoluprací města s klíčovými aktéry, informuje IPR. Podle hřibovaná městka architekta Petra Hlaváčka je důležité, aby vznikaly nové byty. No, to objevil Ameriku. Zejména je nutné soustředit se na zvyšování kvality a atraktivity bydlení a posilování jeho udržitelnosti. S tím souvisí i zlepšování podmínek života Pražanů, dodává architekt, kterého Ipr popisuje jako bytostně společensky angažovanou osobnost s vysokou sociální citlivostí. Inu tedy nepochybně Pirát, že? Tuto strategii zřejmě podporuje i radní Hana Kordová Marvanová, ta je pro změnu od topáků a ta by chtěla vytvořit družstevní výstavbu bytů. Ředitel i hovoří o tom, že to nebude zadarmo. Je nicméně nutné počítat s tím, že naplnění cílu strategie se neobejde bez zajištění významných finančních prostředků, přiznává institut. Plánem se institut pochlubil na Twitteru. Připomínku k němu měl urbanista pod přezdívkou Denis. Řeší se nesmyslná položka v rozpočtu výstavby v podobě minimálních parkovacích míst? Razantně to zrychlí a zlevní výstavbu a navíc nebude přispívat k automobilizaci v Praze, ptal se. Iper urbanistu informoval, že tato položka se neřeší a uvedl i proč. Otevírá to nekonečnou debatu o omezování automobilů, nedostupnosti parkování a odporu k nové výstavbě. A teď pozor vážení, teď to přijde, bedlivě poslouchejte. Nicméně jeden návrh od institutu přece jen vzešel. Prý by bylo třeba otestovat model, otestovat model, kdyby se obyvatel nově postaveného bytu zavázal, že nebude vlastnit automobil. Pak taková budova může vzniknout a bylo by to patrně přijato i sousedy. No, to mi tedy řekněte. Myslím, že místo otestování modelu by bylo vhodné otestovat pirátům mozky. Čekají nás opravdu šťastné chvíle, až se stanou vládní stranou. Zákaz bude stíhat zákaz, stalking se stane módou, Black Lives Matter, MeToo a vítání migrantů se konečně stane vládním programem. Je to takový urbanistický převrat, taková první vlašťovka, která budování podzemních garáží při výstavbě a opravách domů považuje za přepich. Vždyť levnější a pohodlnější je zakázat vlastnictví aut. Zahulíme, uvidíme. A kdo nehulí s námi, hulí proti nám. A kdo nebude piráty velebit, bude po zásluze potrestán. No a pak by mohli otestovat, v rámci likvidace uhlíkové stopy a tím pádem úspor elektrické energie zákaz používání ledniček. Nakonec, nakonec to nebude až takový problém, je to všechno řešitelné, ale jen tak z 50%. Mají přece vedení v Bruselu a ten pomůže. Auta zakáže Evropská unie aby ty Piráti rozhodně stavět nebudou. Když se podíváme, jak vzorně nebo snad vzorově ti dnešní piráti převzali kompletní agendu dodanou odkud si z hora, jen namátkou migrace, LGBT, EU, Euro, Green Deal, ale i adorace NATO spojená s ubohou rusofobií, tak dojdeme k závěru, že tu máme problémy, které by tady nebyly, kdyby oni tady nebyli. Zatím vládnou jen v Praze. Někdo řekne, že tohle si snad ani ta Praha nezaslouží. Na to je jediná odpověď. Zaslouží. Zvolila si je. A jak to tak vypadá, tak pokud se lidé nespamatují a budou volit jako stádo, které vede česká televize a podobné žumpy, tak si je na podzim zaslouží celá republika. Ale pojďme dál. Česká republika se oficiálně prohlásila za diktaturu, říká Jiří Vohnout. Školy nemám, rozumuj jsem dlého a jako všichni prostí občané podléhám snadno dezinformacím. Proto vláda ve shodě se soudy ve své nekonečné moudrosti se rozhodla to říci na plnou hubu, aby tomu rozuměl i poslední ohnout žvíkající koblihu z Penamu. Hra na svobodu skončila. Donedávna dezinformátoři tvrdili, že koronavirus je jen záminka k nastolení diktatury. Soudruh Janda, když zrovna netočil nějaké ty pokrokové filmy bourající tabu, se mohl strhat při vyvracení takových pomluv. Ale soudruzi z vlády či soudci zřejmě jeho výstupy nečtou. Z radosti, jak to všechno hezky klape, se trochu rozpovídali. Možná víc, než chtěli, ale jakmile je slovo jednou venku, tak ani párem volů ho nelze dostat zpět. Minister vnitra je v dobrém rozmaru. Soudu Hamáček to nejdřív zkusil takovým lehonkým náznakem, když ho ve stranickém tisku spovídali novináři. V interviu šlo o takovou malou banalitu, jakou byl návrat k normálu. Soudu Hamáček trochu popustil fantazii na špacír a připustil, že by lidé snad mohli do hospody. Tahle myšlenka se mu zdála ale příliš odvážná, proto dodal, že jen při negativním PCR testu. Jeho cena by na zásah vlády byla drasticky snížena a stojí teď jen asi 2 litry, přičemž jeho platnost je týdenní. Takže aby se z řadový vohnout mohl jít v pátek po šichtě zhulákat, tak si vystojí frontu u testovacího centra, aby si to jedno až dvě mohl dát. Taková dobrota mě opravdu vzala za srdce. Děkuji, že smíme. Děkuji. Dokonce jaká šlechetnost máme na výběr očkování nebo testování. Jak krásně je obětí laskavé náruče milované vlády. Soudou Hamáček však byl ještě ten den naladěn nebo přiotráven s plodinami z plastového respirátoru a v tomto dobromyslném rozpoložení své duše jál se mluvit dále. Asertivní novinář mu nějakým nedopatřením položil otázku o nesmyslnosti nošení respirátoru venku. Ale kam pak na neotřesitelnou logiku ministra vnitra? Na respirátor by nezodpovědní občané sahali rukama, což je nepohodlné a vůbec zemřeli by v Turánu. Jako příklad zodpovědnosti uvedl sám sebe. Musím tiše obdivovat jeho skromnost. Dát se za příklad nezodpovědným masám to už chce sílu ducha. Ten protřelý novinář však zákeřně připomněl usnesení poslanecké sněmovny České republiky, ukládající vládě opatření zrušit. Ale absolutní ideová neochvějnost jako kámen rozdratila tyhle plané řeči. Bolševická hnida Hamáček vysvětlil redaktorskému nedochůčeti, že vláda je zodpovědná parlamentu, ale parlament nevládne. O toho jsme tu my, vláda. V čem přesně spočívá ona odpovědnost vlády a parlamentu? To už nějak nestihl vysvětlit a redaktor se raději neptal. Ve zdravějších dobách se tomu říkalo vyprazňování pojmů. Jak tedy může být vláda odpovědná parlamentu, když jeho usnesení zbudí jen schovývavý úsměv na tváři ministrově? Proč se vůbec poslanci namáhají přijímat nějaké usnesení? Podle článku 39 v ústavě se může usnesením vyhlásit válečný stav. Dokonce se může zrušit pouhým nesouhlasným usnesením vyslání vojska nebo plnění mezinárodních smluv, a to podle článku 43. Ale zrušit nošení respirátorů venku nikoliv. Rozumím, že proti koronaviru je válka naprostá prkotina, ale trochu mě zaráží, že v demokratickém státě může minister v klidu prohlásit, že se nějakým výplodem poslanecké žvanírny ani nehodlá zabývat. A soud bojuje za naše práva. Vždycky jsem obdivoval očekávání demokraticky naladěné veřejnosti na rozhodnutí soudu. Jako by se měla otevřít nebesa a zaznít trouby andělské. Proto jsem si zalistoval historickými knížkami, které popisují dějiny naší nebohé země. Zaujalo mě vylíčení hrů z znárodňování, kterému se dřív říkalo loupež. Bylo to jednoznačně v rozporu s jakýmikoliv základními právy. Tak jsem hledal judikáty tehdejších soudů poukazující na zjevné bezpráví a co myslíte? Našel jsem. Asi vás zklamu, ale nenašel. Samozřejmě to byl komunistický režim, který měl neúctu k právu. Pak jsme měli sametovou revoluci a byla nastolena demokracie byl volen prezident republiky v roce 1998 a poslanec Sládek byl odvezen do vazby za své výroky, které soudruzi posoudili jako ohavně xenofobní. Ve vazbě pobyl 17 dní. Státní moc mu znemožnila hlasovat při volbě prezidenta. Republikánská strana se obrátila na ústavní soud a ten jim hezky vysvětlil, že to je chyba poslance. A proto je díky postupu vlády vše krásné, zalité sluncem a volba prezidenta platí. Jen dodám, že soud v testní věci nakonec poslance obžaloby sprostil. Dalším příkladem může být objektivní zodpovědnost provozovatele vozidla a jistě si vzpomenete na další. Abych to schrnul, když vládě o něco opravdu jde, soudy a ninci netroufnou odporovat, jak se říká, Zatímco advokáti byli v odboji, soudce Hácha byl státním prezidentem. Nuže tedy předejme slovo soudcům, hlavám pomazaným, pohybujících se v kruzích vysoké právní vědy, která nám vše objasní. Dostali na stůl žalobu jakéhosi dělníka z výroby, což už samo o sobě je příšerná troufalost. Žalobu podal Juder Naxera u kterého soudruzi poukazují, že má takový špatný kádrový profil, takže vše, co vyplodí, je dílo ďáblovo. Proto není ani nutné poslouchat, co říká, neboť každé jeho slovo je čisto čisté rouhání se pravdě a lásce. Zákeřně se ve své žalobě dovolává Mezinárodní úmluvy o lidských právech a biomedicíně, která podle naší ústavy je součástí právního státu tak, že když stanoví mezinárodní smlouva něco jiného než zákon, má vyšší platnost mezinárodní smlouva. Dokonce v žalubě pošetile šermuje s takovou věcí, jako je listina práv a svobod. Taková lapálie ovšem nemohla zastavit boj s firem, že? Proto nejvyšší správní soud musel rázně zakročit a vše uvést na pravou míru. Na scénu nastoupil soudruh soudce Deansbír a po stranické linii to všem jasně vysvětlil. Sice mu jakési zbytky právního vědomí zůstaly, když se vyjádřil, že to neznamená, že souhlasí se vším, co vláda dělá. Ale to bylo nutno říci, aby nevznikl dojem, že snad moc soudní je nějak závislá na vládě. Sice se to prakticky vždycky tak nějak pozoruhodně zamotá, že platná nařízení soud podrží a neplatná občas schodí, aby se neřeklo. Soudní moci je nezávislá, stejně jako rozjetý vlak, ale i ten jede podle toho, kam vedou koleje. Soudruh soudce hledal nějaké východisko z téhle ošemetné situace, až našel a tak ukázal, že je na svém místě. Protože nemocnice jsou přetížené, nebohá vláda by byla nucena uzavřít provozy a tak je testování takový rozumný kompromis. Povinnost vyplývá z pandemického zákona a proto se manuále blbej budeš testovat, ať se ti to líbí nebo ne. Neskoušej na nás tejky s advokátem, protože tvoje ústavní a lidská práva, možnost odmítnout lékařský zákrok, důstojnost, ochrana osobních údajů a jiná vetež minulosti už prostě neplatí, protože je tu hrozný virus a hrozí stovky tisíc mrtvých. Sice se taková věc nikde a nikdy nepotvrdila, Mnohokrát bylo odokázáno, že nakonec uzavíjání situaci zhoršuje, ale ne, jednou je to v zákoně, že je pandemie, tak to je prostě pravda, i kdyby to byla lež. Proto taky bylo nutné přijmout tuto nacistickou právní normu. Logika výroku soudu je taková zvláštní. Dále totiž vtipně argumentuje, že jiné osoby musí snášet důkaz podnikání omezení pohybu, takže co je proti tomu nějaká špachtle v chobotu, že? Líbí se mi tenhle český způsob, když jsou omezení jiní, tak musíš ty taky, aby se narovnalo prostředí. Chcí platí koza? No tak sousedovi ji zabijeme, ať je na světě spravedlněji. Trochu tento způsob připomíná výběr mezi zastřelením a zabitím střelnou zbraní. Takový jednoduchý nápad, jako třeba zkusit to tentokrát na opačnou stranu směrem k úlevě, není hoden znešených úvah. Znešených úvah mocných. Jako klíčový důvod je uváděno to, že vláda zvažovala zavřít provozy. Ano, tak to rozumí pojmu odůvodnění souce nejvyššího správního soudu. Ta síla právní analýzy. Už přece Marx nazýval advokáty pijavicemi kapitalismu, proto rozumné třídní hledisko bylo také vzato do úvahy. A tak soudruh soudce projevil takovou pěknou sociální citlivost, když se rozpomněl na matky samoživitelky, které potřebují vydělávat a jejich dítka by ráda šla do školy. Proto jako rozumný kompromis donutíme všechny se nechat testovat. Pamatujete si, že jste chodili do práce, aniž po vás někdo test chtěl? jak trapné byly staré despocie, co nutili své otroky pracovat pod pohrůžkou násilí. Jak komický byl komunistický režim se svými nucenými pracemi. My? Chceš pracovat otroku? Popros o povolení. Přiznám se, že nevycházím z údivu, jak tohle může v pohodě projít. Musím smeknout před silou propagandy, která dokáže tohle zakrýt. Otrok žebronící u pána, aby mu dovolil na něj pracovat. Takže soudce naplno přiznal, že pandemický zákon ruší kde co. V rádiu se dokonce nechal slyšet, že onen zákon dává zmocnění vládě omezovat ústavní práva. Takový zajímavý náhled na věc. Jako důvod stačí vládní výmysly, divná metoda sčítání čísel a pohrůžky zavřením provozů. Už se těším na zdůvodnění soudců o tom, že omezení přístupu neočkovaných osob do veřejných prostor je vlastně naplněním jejich práv a výrazem pravé nefalšované svobody. Na téma zdravotnictví po demokraticku nebo očkování a ona úmluvaj jsem si s potěšením přečetl takový zajímavý rozhovor. Dokonce tam náměstek ministra zdravotnictví směle hovoří o tom, že úmluva je víc než zákon. Je z roku 2017 a ilustruje, s jakou nezodpovědností tehdy vláda hazardovala s veřejným zdravím. Zajímavý posun ve výkladu práva za pouhé tři roky a půl, že? Věda prostě letí ku předu i na právním poli. A soudruh Kůže to provalil naplno. Soudruh Arenberger alias Kůže je ve funkci první den a tak rovnou šup jsem s ním na tiskovku. Je to dobrák od kosti, co rád pomáhá, prostě rozšafný muž. Očividně potěšen zájme médií o jeho osobu, opáje je se svou mocí a důležitostí se mu trochu zamotal na tiskovce jazyk a provalil to naplno. Vzhledem k tomu, že stranický denní krát mění články v čase, pro jistotu to zde ocituji tak, jak to bylo pozaznamenáno. Řeč byla o soudech a právnících. Nuže čtěte. Arenberger uvedl, že by byl rád, kdyby mu vyšli stříc. Buď prý uznají, že medicínská stránka je důležitější než právní čistota a nebudou to kazit, nebo se podle něj dohodnou, že má být všechno čisté. V pondělí již totiž nebude platit nouzový stav a Česko se bude řídit pandemickým zákonem. Krásný termín, medicínská stránka versus právní čistota. Jen zřejmě převedl do praxe výrok samotného vůdce o zbytečnosti ústavy, když se bojuje o životy. Protože když cítil vnitřní potřebu být rozhodným mužem na svém místě, tak mu jeho právní vědomí formované bolševickou mentalitou napovědělo, jak vyřešit tento rozpor. Pojal to ze stranicky. Opět mi promiňte, že cituji ale tahle perla nesmí zapadnout. Téma je omezování počtu lidí. Nejde to. Lidé ale musí naše mimořádné opatření respektovat, dokud ho nezruší soud. On ho zrušit může. Přeloženo do češtiny, v klidu sereme na nějaké zákony, vaše práva máme u prdele. Vydáme si za opatření kde chujovinu, co nás napadne. Vy to musíte poslouchat, a když to nějakým nedopatřením jsou zruší, uděláme CTRL C a CTRL V, změníme datum, číslo usnesení a kokotina platí dál. Vyzkoušeli jsme si to v praxi a funguje to. Necukáte se. Prostě jste občanský ksindl, co je nás povinen poslouchat a živit. Vaše životy svěříme do rukou sociopatů, jako je Kubek, Smejkal, Fleger a další. Minister naprosto s klidem řekne: No jo, já vím, že je to nezákonné. A co jako? V ústavě je taková větička, co říká, že právním výkladem nelze oprávnit odstranění nebo ohrožení základů demokratického státu. Jistě, tohle není právní výklad, to je výklad medicínský. Takže je to vlastně v pořádku. Základy demokratického státu rozhodně odstraněny nejsou, protože nikdo neví, co to vlastně je. Takže co? Pohoda, ne? Jak vidíte, z Mrdí už se nám ani trochu nehambí přiznat pravdu. Prostě to řeknou naplacato, jak to je. Zákony jsou pro vás, lůzo, my si budeme dělat, co chceme, protože chráníme životy. Vzpomínáte, jak se novinářští šmoci mohli upsat, když prezident udělal něco, co jim nebylo po chuti? Padala slova jako velezrada, odvolání, svoboda a právo na odpor. Proč pak je teď takové ohlušující ticho? Zcela mě uklidňuje, že v rukách toho člověka s takovou úctou k zákonům je soustředěna moc omezit ústavní práva plošně a všem, kterému dal do rukou pandemický zákon. Nezapomínejme, kdo tohle svinstvo schválil. Dohledat seznam kde jsou poslanci téhle fašistické koalice vyjmenováni, není problém. Stranický deník nás ujišťuje, že to musí schválit vláda, tím pádem je vlastně všechno chráněno a zabezpečeno. V situaci, kdy setrvání každého ministra ve funkci je závislé na dobré náladě premiéra, tak zcela jistě budou každé přání premiérovo zvažovat naprosto nezávisle. Jistě stejně jako já předpokládáte, že soudruh kůže to vymyslel svým mozkovým myšlením v sedě na své nové židli a určitě se nezašel poradit se soudruhem Babišem. Dokonce i řízená diskuze pod článkem je ideově trochu nevyvážená, občané tam vyjadřují svůj mírně řečeno nesouhlas. Nicméně, až v pondělí nastoupí do práce cenzoři ehm, no, moderátoři slušné diskuze. Tak to určitě dají do pořádku. Kam bychom došli, kdybychom se takto rozkolísali ve svém přesvědčení o správnosti nastoupené cesty? Nesouhlasící občané jistě již brzy budou potrestáni za podporu terorismu, kterou takto projevovali, neboť vládě brání v ochraně životů. Jestliže jeden člověk podle své lidbovůle může beztrestně činit rozhodnutí v rozporu se zákonem, a to nejen nějakým nedopatřením, ale zcela vědomě a veřejně, když může pošlapat práva občanů a přikazovat jim, co se mu zlíbí, aniž se musí komukoli zodpovídat, jak se taková forma vlády nazývá? Ano, správně, nazývá se liberální demokracie. Aby tomu pojmu rozuměli i starší ročníky, Jedná se o starou dobrou despoci. Začíná éra epochálních lidových vítězství. Minister vnitra rovnou řekne, že usnesením nějakých poslanců si nebude kazit dobré zažívání. Soud, který má v pravomoci posuzování souladu výkonu veřejné zprávy s platnou legislativou, prohlásí, že omezování práv a překračování zákonů je rozumný kompromis. Minister zdravotnictví v klidu vyhrožuje soudní moci, ať mu to nekazí. Sice ví, že návrh je nezákonný, ale co jako? Schválením pandemického zákona 26. února 2021 skončila demokratická forma vlády, a teď to máte oficiálně. Opravdu nám nezbývá, než protrpět další vítězný únor. Ani teď si alespoň nepřečteme článek 23 listiny základních práv a svobod. A teď je na řadě nesmrtelný COVID Jana Campbella. Smrtelný premiér Babiš, možná úspěšnější jako manažer procesů ve své firmě než manažer vývoje české společnosti, připravuje voliče ovečky na věčné očkování bez prověřených následků a vlastníka arény a očkovacích zařízení na věčné bohatnutí s prověřenými následky. Premier přitom po celou dobu umoci zapomíná na kvalitativní zvýšení informovanosti společnosti, bez pauzy testuje a prezentuje své improvizační schopnosti vycházející z archetypu rodného jazyka a z něho odvozené psychologie a vede svoji politickou kariéru ke konci v doprovodu demagogie, politikaření a izolace ve stínu hledání pravdy, Zdabývalá státní bezpečnost mohla nebo nemohla sfalšovat dokumenty, které se čas od času objevují v tisku, aby nemusel spát, mohl makat a veřejnosti sdělovat, o čem sní, když nespí. Ředitel výzkumného ústavu epidemiologie a mikrobiologie Nikolaje Gamaleja, kde byl vyvinut sputnik V, mikrobiolog Alexander Ginsburg je v mnohem lepší a pohodlnější pozici. Ví, co dělá, ví, jak lze složité věci srozumitelně vysvětlit prezidentovi, což nepřímo nabízí i českému premiérovi a jeho poradcům v rámci přímého přenosu pravdy prezidenta Putina se členy vlády a odborníky. Ví něco, co my tady nevíme, když si mohl dovolit prohlásit: Mám naději, že vakcína bude působit ne jeden nebo dva roky, ale celoživotně pět, deset let a déle. Jak říkám, dám své protilátky do dědictví svým potomkům. Přitom zdůraznil, že očkovat se budou podruhé a dobrovolně ti, u kterých se zjistí snížení protilátek. To vše v rámci speciálního výzkumu pro budoucnost bez politických záměrů a podnětů. Pro čtenáře, kteří nevědí nic nebo málo o historii ústavu vedeného mikrobiologem Ginsburgem, nabízím krátkou informaci. Institut byl založen před 130 roky v roce 1891 ruským přírodovědcem Filipem Blumentálem. Jeho laboratoř byla v roce 1919 znárodněna, rozšířena a přejmenována na Státní bakteriologický institut Lidového komisariátu pro zdravotnictví Ruské sovětské federativní socialistické republiky. V roce 1931 byl přejmenován v rámci rozšíření funkcí a integrování dalších institutů na Centrální institut epidemiologie a mikrobiologie. V začátku druhé světové války byly založeny filiálky v Alma-Atě a Sverdlovsku, dnes Jekaterinburgu, a jedno oddělení v Kazani. V roce 2017 byl institut přejmenován v čest ruského vakcinačního pioníra Nikolaje Gamáleja, který žil v letech 1859 až 1949. V žádném případě z politických nebo propagandistických důvodů. Nikolaj Gamaleja v průběhu roční stáže v Pasterově ústavu, významném středisku základního výzkumu pro biologii a lékařství se sídlem v Paříži, založeném 4. června 1887, si výtečně osvojil metodu výroby a metodiku aplikace vakcíny proti vsteklině. Po návratu založil s podporou Luize Pastéra společně s Iliou Iličem Mečníkovem a Jakovem Julijevičem Bardechem první bakteriologickou laboratoř Ruského impéria se sídlem v Oděse. Laboratoř od samého začátku spolupracovala s jednou z hlavních ukrajinských univerzit založené carem Alexandrem II. Nikolájevičem v roce 1865. Univerzita byla pojmenována po Ilju Mečníkovi, nositeli Nobelovy ceny za medicínu a významného výzkumníka v oblasti infekčních onemocnění. Moderní politikaření potvrzuje zpráva ukrajinských novin z roku 2013. Tehdy noviny Ukrajinský týden prohlásili, že personál univerzity je otevřeně ukrajinofobní, protože nevyučuje v ukrajinštině. Univerzitě byl vyhlášen boj, přestože od svého založení se na ní vyučovalo v ruštině, nikdy ne v ukrajinštině. To se snaží změnit ukrajinští nacionalisté násilnou cestou pomocí zákona o ukrajinizaci, ničí zbytky hodnot vytvořených opravdovými vědci, nemají současně ani peníze na knihy v ukrajinštině. V roce 1891. Měčníkov napsal knihu přednášky o srovnávací patologii zánětu, která je jednou ze základních prací v oblasti imunologie. Po ní, co lékařský svět se začal zabývat problémem stárnutí a bylo vysloveno mnoho hypotéz, Měčníkov sformuloval teorii, že stáří je důsledkem otravy těla produkty některých bakterií ve flóře lidského střeva. V roce 1911 vedl expedici, která se zabývala morem v Rusku, přitom učinil řadu důležitých pozorování také v tuberkulóze. Paralelně v roce 1892 obhájil Gamaleya dizertaci na téma etiologie cholery. Dizertace byla publikována v roce 1893. Během působení ve funkci ředitele laboratoře v Oděse Gamaleja zveřejnil v roce 1898 práci na téma Lize z řeckého Lizis, to je z rozkladu Bacillus antakis Bacteria by Transmissible Ferment a stal se objevitelem protilátky dnes známé pod názvem Bacteriolizins. Zmiňuji se o Gamalejovi i proto, že to byl on, kdo svojí prací v oděské laboratoři schromáždil statisticky relevantní množství důkazů úspěšných vakcinací a odjel do Anglie pomoci Louisi Pastérovi při obhajobě jeho léčebných postupů. Proti ním se postavila konzervativní skupina členů Pařížské lékařské akademie v roce 1887, která současně organizovala zasedání speciální komise v Anglii pod vedením známého profesora Sira Jamese Padgeta. James Paget a Rudolf Virchow jsou zakladateli moderní patologie. Virchow je mimo jiné autorem výroku Omnis cellula e cellula, autorem buněčné teorie, s jejíž pomocí vysvětloval i patologické změny. Padgett dali jméno dvěma onemocněním – Osteodystrofia deformans a pažet karcinom. Byl to ale Gamaliel, ne Paget, Kdo pomohl obhájit novátorské myšlenky Pastéra a moderní bakteriologie? Byl to Werhoff, lékař, který po založení německé pokrokové strany v roce 1861 vstoupil do politiky, vedl ostré diskuze s konzervativním Bismarckem. Vyšetřoval v roce 1848 na příkaz pruské vlády epidemii tyfu v Horním Slesku a po popravě při pohřbu Jose Rizala, národního hrdiny Filipín, jednoho z prvních očních chirurgů v celé jihovýchodní Asii a nejvýznamnější postavy filipínského hnutí za nezávislost a osvobození od španělské koloniální nadvlády, prohlásil: Medicína je společenská věda. Politika není nic jiného než medicína ve větším měřítku. Srovnám-li konání EMA a Evropské komise, výmluvy Slovenského státního ústavu pro kontrolu léčiv na vytížené EU laboratoře ve spojení s prověrkou ruské vakcíny a stínový boj českého premiéra v síti finančních zájmů, Korupce a mocensko-politické závislosti s historií a dědictvím výzkumného ústavu epidemiologie a mikrobiologie Nikolaje Gamáleja, s profesionální lojalitou i etikou vědců a ředitele Ginsburga a státní garancí za následky očkování vakcínou Sputnik V, jeví se mi, že žádný trest nemůže být velkým pro elity vedoucí bezbrané, pomatené a nevědomé občany do existenční nejistoty a budoucnosti, popisované spekulativními očekáváními, očkovacími průkazy a hrou na solidaritu a soudržnost pomocí strachu. Skutečnost, že evropské a národní elity nepožadují veřejně od spojence USA vysvětlení cílů exteritoriální existence, provozu a kontroly 16 biologických laboratoří jenom na Ukrajině v rozpadu, mluví sama za sebe. Podobně podezřívavé je ticho po Pěšině, co se týče výzev ke kontrole amerických laboratoří mimo své území Světovou zdravotnickou organizací. Do třetice vylučuji, že by elity a jejich poradci, i kdyby měli být hluchoněmí a slepí, nevěděli o tom, že ji v 60. letech minulého století koronaviry byly kvalifikovány USA jako potenciální biologická zbraň. Prý proto byl s nimi spojený výzkum oficiálně uzavřen a viry s ním. Po 60 letech v izolaci si viry uvědomili, že neví nic o radostech a starostech květoucího kapitalismu, a rozhodli se stařeckou rozmrzelostí pohrát si s těmi, kdo jim nařídil izolaci a ukázat věřícím v mýty, že nelze beztrestně oddělovat lidské konání od přírodních procesů. Protože hra člověka na Boha neskončila, věřím v nesmrtelnost COVID-19 a děkuji mu za lekci. Blíží se konec dnešní plavby monitoru, tak si dáme nekorektní fejeton. Ten dnešní jsem nazval Jen dva lidé venku. Máme nového ministra zdravotnictví, ani nevím kolikátého v pořadí, ale to jen proto, že jsem nepozorný a nesleduji bedlivě naši politickou scénu. Ale troufám si tvrdit, kdybych se soustředil, tak bych je asi spočítal. Hůř jsou na tom děti. Ty jsou z posledního roku nejen roztěkané, to jest nepozorné, ale s matematikou, s matematikou jsou na tom tak, jak inkluzivní cesta do velí. Dnes už totiž nejsou schopny z hlavy počítat ani do deseti. A čest výjimkám. Ovšem mým problémem je, že se v tom všem nějak začínám ztrácet, takže nevím, zda to, co říkám, je ještě aktuální, případně vyčpělé už včera či před hodinou. To víte, dneska hot a zítra čehý. Odvolávám, co jsem odvolal a potvrzuji, co jsem potvrdil. Nebo tak nějak. Koukám, že se snad bude moci nově setkat až 10 lidí uvnitř a 20 venku. Týkat se to přímá i veškerých venkovních sportovních aktivit. Vnitřní sportoviště mají podle ministerstva zdravotnictví zůstat pro amatéry uzavřena. Nač by také ta verbež měla sportovat. Hýkejme nadšením, jak se nám svět vrátil do normálu. Ale pozor! Ten poslední ministr zdravotnictví, a že jich je jako papežů, jenom Janů jsem napočítal 23, tak tenhle nový Mindia, Petr Arenberger, ale hned začal tvrdit, že půjde na vládu s tím, aby se venku a uvnitř mohli setkávat nadále jen dva lidé. Na 100 osob má prý být omezeno i právo shromažďovací. Tak jistě, tak je to správné, tak to má být. A doufám, že to ta chamrať vezme zodpovědně a vážně, aby nový minister viděl jako v zrcadle, jaký je kus hovězího. Takže tedy pokud mu to projde, je potřeba stejně dodržovat toto. Za prvé, do tramvaje, trolejbusu a autobusu pouze řidič a jeden cestující. Za druhé, do vlaku a metra pouze dva cestující do jednoho vagónu. Za třetí, do práce tedy opravdu jen dva zaměstnanci na dílnu či halu. Celkem se tedy může ve třísměném provozu vystřídat po 8 hodinách 6 lidí za 24 hodin. To samé platí i v supermarketech a obchodech. Pouze jedna prodavačka a jeden zákazník. Ten, až si nakoupí, tak pak půjde další. Pokud bude policie a měšťáci chodit po dvou, nemohou se již k nikomu dalšímu přibližovat. Navíc budou nuceni chodit bez psů, takže už si z nich lidi nebudou utahovat a nebudou moci říkat víc hlav, víc ví, nebo že jeden umí psát, druhý číst a ten pesty zatracený inteligenty hlídá. Tak co, pane ministře, bude se vám to líbit? Bude to stačit? Popijte a popřemýšlejte. Myslím, že v zájmu, teď nevím, jestli v zájmu zdraví nebo zájmu nadnárodních korporací, není to málo. Jenže, jak tak na to koukám, tak do toho přišel problém. Policie do toho hodila vidle. Prý to nezákonné srcování více jak dvou osob nebude řešit. Prý to nepřísluší. To mi tedy chtějí říci, že už snad nebudou kontrolovat, jestli ovčané nosí i náhubky. No, toto. Vždyť je přece dokázáno a mnoha vědeckými, především zahraničními studiemi, že nejvíc se koronavirus šíří ve volném prostoru, například na ulicích a zejména pak na vzdory informovanému souhlasu v luzích a hájích. Co to ta sněmovna přijala za blbý pandemický zákon? na Namísto přitažení šroubů a větších pravomocí policii, Vždyť občané tak nadšeně všechna ta opatření za poslední rok nejen respektovali, ale i masívně podporovali, do práce nechodili, dokonce i traktoristé zadali úkol výzkumným ústavům vyskoumat, který traktor je nejvýhodnější použít při orbě z home office. Odpovědní OSVČ radostně zavřeli své živnosti a mohli se konečně věnovat lenošení. Ti nejvíce odpovědní si navlékali na respirátory roušky i v několika vrstvách, ba dokonce nosili i ve slipech a kalhotkách, aby svými výdechy neohrozili okolí. A schránky důvěry se plnily, nebžalovat se nemá, ale hlásit se to musí. A tohle všechno má přijít vniveč. To my snad chtějí naznačit, že nebudou chodit do škol kontrolovat, jak kvalitně si děti provádí odběr vzorku z konečníku, nepětoprý méně invazivní než šťourání v nose? Kriste, pane, kam jsme to dospěli, když už policie nebude jménem zákona moci zaklekávat přestupníky a veřejné škodiče a je jedno, jestli je vyválí v blátě jako městského zastupitele v Bruntále či na chodníku v uherském hradišti, aby se malý kluk mohl koukat, jak se to dělá, nebo na náměstí v českých Budějovicích, po případě na benzínové pumpě. Až se červená mikina dozví, že tyto časy skončily, tak pro něj to skončí fatálním kolapsem. A navíc, myslí někdo na to trauma, které teď budou prožívat chudáci, udavači, uctívači církve velikého covida, když nebudou moci podávat hlášení? A proto se na vás obracím. Takhle, tak ne, soudruzi, tak ne. Vraťte mi mé jistoty. Vraťte mi mé otroctví. A klidně si mě kritizujte. A to je vážení pro dnešek všechno. Úplně na závěr dnes zahrajeme našemu ctihodnému státně kocourkovskému vedení, neb za to, co provádí, si to plně zaslouží. Písnička je z filmu z roku 1987, ať přiletí čáp královnu. Teď už se s vámi od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia s přáním příjemného a nerušeného poslechu dalších pořadů loučí až do pondělí Ivan Votava. Naschledanou.